Ahoj, děti! Nacházíme se na straně nadepsané 6 prázdná hvězdička a pokračujeme druhým cvičením. Vypadá krátce, jaké je zadání, přečtěte si. Mhm. Počítej a napiš. Tak tady je něco o autobusech, tady je jenom jeden autobus, pojďme se podívat na interaktivní cvičení. Hele je ten samý tak rozjel se jsou tam čtyři cestující aha, a nastoupila takže jedna cestující čtyři a jedna takže dívám se do autobusu je tam pět cestujících autobus se rozjel a ještě jeden cestující nastoupil takže když nastupuje přidáváme přidáváme 1, 5 a jedna rovná se, teď je tady 6. Výborně. Tak to máme jeden autobus, on tady bude ještě další. Žlutý autobus. Dva cestující, ano. A nula. No tak nikdo nepřibyl, takže stále dva cestující. Na další zastávce, aha, přistupuje jeden. Takže teď už tam jedou tři. Výborně. Tak, další auto je patrový autobus. A v celém patrovém autobuse je pouze jeden cestující. A tři nastupují, takže přidávám znaménko plus jedna, plus tři, rovná se čtyři. Autobus se nám určitě rozjede, protože to je správně. A co tyhle dva? Ještě nastupují do patrového autobusu. Takže přidáváme a dva cestující, takže 4 a dvě rovná se 6. Tak, ještě tady je, tak se podíváme. Zelený autobus, tak zelený autobus nastupuje jeden cestující, dvě a jedna rovná se, jsou tam tři. Autobus se rozjel, tyhle paní s holčičkou nastoupili, zase přidám znamenko plus a dva cestující, 3 a 2. Rovná se 5. Tak, a to byl zelený autobus. A autobusy ještě jednou, patrový zase je tam sám. A tady je teda fronta. 1, 2, 3, 4 přistoupily, takže 1 a 4 rovná se 5. A teďka ještě jedna přistoupila, takže už tam dávám znaménko plus a k tomu jedničku, protože přistoupila jedna, cestující pěta jedna rovná se šest. Výborně, takže se vrátíme do toho druhého cvičení a já si myslím, že tenhle ten autobus zvládnete teď sami, protože to je ten první autobus. Že jo? Tak na chvíličku přerušte video. Tak, to bylo rychlý. Tady jeli čtyři, co se stalo s tím jedním. Tady jich je pět, takže musel přistoupit. Takže zapisuji znamenko plus. Tak, tady jich je pět, teď se musím podívat semhle sem do autobusu, tady jich je šest, takže ten jeden, a který tady, tady tenhle ten pán přibyl. A jedna plus jedna. Tak, pro jistotu kontrola. Výborně, 4 a 1 rovná se 5 a 1 rovná se 6. Máte to také tak? Skvělá práce!